Takže čau! Dneska ochutnáme mochi. O můj bože. Příchuť. Japanese styl red bean mochi, takže fazole. Protože beans jsou fazole. No, takže jdeme na to. Už jsem to trošku pootevřela. Nečujte. Takže rozbalujeme. Jestli to bude hnusně jak prdel, tak ti to narvu do ksichtu. Tam to nejde, ty vole. Dej mi nůžky. Rozkaz! Ty vole. Jak to padá, koukám. Si ale nemám. Máš. Jo, mám. Ne, ty kokote. Kam jsi hodila? Tady. Kámo, ještě super rozmrdáš. Dej. Pičelka, kdyby byly. No jasně. Jo, dobrý. Jo, tak co, počkej, otevřeme. To je sprošlý. Počkej, nejdřív ono to je tohle. sprošlý, Nejdřív ono to je tohle. plesnivý, ono je to plesnivý. Tady si můžete vypěstovat vlastně. Smajnej kokain, ne? Jo, když je kokain. Základ, vem si tuhle. Jdeme na to. Vem si ji. Počkej. Pojď sem. Kde to do prdele je? Fuj, ale to je hnusně jak prdel, nejvíc ta mouka, vole. Jak chutná ta náplň? Fuj, to je hnusně. Je to hodím po tobě, jak se to říká na začátku. Můžu? Ne. No, tady máš další. No dá prdel. Jakože, Je to hnusný. když jsem se to kopal, tak to jako sežeru, jo. Je, no. Kdo to tam asi hodil, by mě zajímalo. Nějaký pěkný kretén.